vážení přátelé, vážení rodáci, vážení hosté, dovolte mi, abychom tedy oficiálně zahájili dnešní nebo vůbec víkendové slavnosti, které se vztahují pomocí filmového roku na Vsi. A ještě zmíníme o zemních pramenů Mekongu a tedy v Jamách. Knihu máme počtěnou a je tak, jak to ulice je. Kající od Babin Kulově a dále zdejší katastrem. Dopoledne, vážené dámy, vážení pánové, rodáci a přátelé obce Horní Poříčí. Některé se schovávaly za deště. A pravdu, slyšíš to syčení a vidíš to světlo, kdo ví, co tam je. Vždyť jsou to zlaťáky a stříbrňáky, vidí jako jiskřičky. Mezi Horním a Dolním Poříčím, v místě, kde se říkalo na chaloupkách, bydlel kdysi rybář Pavlíček. Nemám pole ani louky. Za to kupu dětí mám, žijeme v bídě a živí jsme. Ani ho nemohu unést, kolik jich je. Pojďte, hned si je upečeme. Tak co, chytil? I chytil, a jak těživ jsem takový úlovek neměl. Celý den vyvážel Pavlíček hnůj a kůň si vykračoval neunavně.